Takže nás dali jo, z dalšího videa, tentokrát zase tady Metro Exodus. Tohle přetáčím, spíš tenhle díl, až do konce. Přetáčím, protože jsem byl trošku nachcípanej a zněl jsem jak... kdyby mě znásilnili přes držku. Jo. Fakt to bylo hrozné, to se nedalo poslouchat. Takže to přetáčím asi o měsíc, 3 měsíce dřív. Později, vlastně. Ale okej, jdeme na to. Ještě jak na začátek, určitě v popisku bude odkaz na herní pod K4U, jestli tuhle hru a samozřejmě mnoho dalších můžete koupit. Ze slovým kuponem Waterman NA, všechno velkým, dvojitým na začátku. A ještě něco tam bylo, očkej. Bez mezer. Jo. Okej. Wow. Wow. A brokovnice? Pojď, jedem. Trefa, nice. Tady už nikdo není, doufejme. Wow, to se mi líbí. To zní sakra dobře. Čili čím to bylo? Elkem? Ne, jsem to zapomněl všechno. Ičkem. Nice. Nějaký nový upgradečky. Jo, jsem bych si chtěl dát tohle. Když už. Pořádný zásobníček. A jako vždy laser. Protože prostě laser je cool. Vypálíš jim sítnici. Tak, na tohle. Tu natahovačku. Ty vole, obač, hovno, já jsem nechtěl jít pryč. Zůstaň tam. V pohodě, nemusíš být tak rychle na mě. Ještě jednou. Hot up. Proč mám dva? Už chápu. Toto mám na střílení. Ha. Ok, tady máme pořádnou nabíjecí soupravu. Tady si necháme toho, možná si to potom občas změníme v boji. Ok, jdem na to. Hit. To jsem tak špatný. Viděl jsi prdel. Kurva. Že ho trefím jen tak? Trefa. Nein. Nein. A serem na ně. Čuráci. Ok. No tady ten kemp vyloupit. Rychle. Šup, šup. Přeby to mám. To je nice. Protože přece bez nábojů se nedá zabít. O, kurva. Ty už jsi tady? O, shit. Co to je? Já jsem tak trochu nepočítal s tím, že ono... To jde prostřelit, co? Ježíš, proč máte ty stavby tak debilní? Kurva, to má být pevné jak skála, vole. Zdrháme. Ačkej, můžeme to tam trošku postřílet?
kurva! Do píče! A to už není sranda, ale... Počkej, já si dám tohle. Aspoň trochu srandy. Jo, počkej, to ještě nemám ani vyupgradeované. Ježíš. Jo, na noční by šel. Teďka. V noci. Okej, kde jsou? Ještě to je přesvícené. To vlastně nejde, tady je bug. Nebo spíš nedodělaná hra. Shit. Ale na. Proč to nejde, tyhle? Je hrozně sere. Wow. Kamarád, hodí. Ty jsi pro mě nebezpečný. Ale do prdele, skurvené. Pojď sem. Nice. Jdi dole. My jsme v pohodě. No, ty si tam střílej do stěny. Jsi mi úplně ukradený. Vezmu pistoli. Jo, leka, budu muset vzít pistoli. Ale skurvený, já jsem si neoddělal ten scope. Vteřinku, vteřinku, počkejte. Hned tam u vás budu. V pohodě, nikam spěchat. Já na to nemám ani scope. Je poser. No vlastně mám, ale na této zbraní. Ty piču hlava. Ale chlapci. Musíte mě tady obsypat šipkama. Já už nemám lékárničku, tak to mě poser. Počkej, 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 Tak to nein. Tohle tady nestrpím. Přeběhneme sem. Já jsem ho tady přišpendlil? Aha. Řekněte mi, proč střílím tak křivě? Jenom jednou mi řekněte, proč střílím tak křivě. Jak to vypadá, že bych mohl vybírat? Nice. Hej, scope. To si můžeme dát na to. Na šipkovač. Mám tady špendlit. Ke stěnám. Nice. To si berem. Oh, čuníci! Wow. Tady ještě někdo je. A už ho vidím. Wow. Nevidím ho. Čuráček je za tím ohněm. Teďka za tím stromem. Prdele. A ty si prdel ze mě. Neser mě. Mám jenom jedny nervy. Ale kurva, ale kurva. Pohodě. Vteřinku, jenom se půjdu schovat. Potom po mně můžete střílet jak šílení.
Že? S kama pálí? Přesně nějak všichni zemřete. Krutá pravda. Oh, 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 oh. To bíče! Teď se to vyvraždil. Ah, bože, co jsem komu udělal? Tak nahon, tyjo, půjdem honit. Kurva, já nevím, čím bych to už... Poroč jsem něco říkal. Ho. Wow. A jde do hubu. No, konečně jde. Já bych ji poslechl. Pamatuju, že to byla žena. Ale nazdar. Ty bych se bez nic neměl. Že jsem si na tebe neplýtval munici, ty vole. To by bylo drahý. Tak, co tu máme? Ibošnou munici, to nechci. Třeba nějak, no jasně, že potřebuje nějaká očistit. Čistí moje miláčka. O, oh, kuše. Žádný nový upgrady. Chci vidět, jak bych s tímhle střílel, ale tak... Všechno nedej se chce přece. Cože? Tam je speciální hlaveň? Jsem se ani nevšiml. Počkej, hovno. Nemůže být tam speciální hlaveň. Ono tam fakt je. Ty píčo, že to ani nejde vidět. Počkej, tady je těžká pažba. No, jakože tahle vypadá, že by byla trošku těžší než tahle, ale tak OK, no, budeme věřit té hře. Radši ne, hře nevěřte. Hlavně nespadnout, že jo? To já dobře znám. Tak co bych si tady ještě mohl... No ne! Easter egg! No konečně! Oni četli metr 2035, já jsem se ještě nepřečetl, to sakra. Četl jsem 34, 33, ale 35 jsem tady ještě nečetl. Čili si přečtíte metro sérii. To fakt výborný, je to fakt výborná série. Teda, musím uznat. Dimitri Glukovský, teda je fakt dobrý spisovatel. Ok. Hoho, sniperka. Tu si s radostí vezmu. A nebudu protestovat. Už to vyzkoušet na tobě? Já bych si zkazil karmu, to nemůžu, prostě ne. Ok. Upgradujeme si, tak ty vole, když už ji máme. To je jaká malá pistolka. Teď už je to trošku lepší. Extra. Brutal, počkej, to je noční, do píče skurvené. Já nechci noční zaměřovač. Tak si dáme tenhle, no tak ať pcereme. Hrozné to je. Tyvole, to si bude střílet jak... OK. Dobrý, nazdar. V pohodě, já si tady vás trošku vyrabuju.
Jinak jste nikdo nic neviděl. Všichni jsou OK. Ježíš, já vím, co tady bude. Tady bude ten had, ty vole. Měl jsem se lekl jednou jak svině někde. Myslím, že tu bude ten had někde. V té jeskyni. Zalezený. Co, já tě nemůžu udeřit? Hohoho. Nový upgradey. Zní dobře. Ptáček. Oh, kde je ptáček? What? Tak to nevím, co bylo. A něco novýho na mapě. OK, máme se dostat sem. Jo. To zní jako good nápad. OK. Not problémy. Ještě si tady ve vodě dáme jednu věc. Dám si sem tohle. Hehe, to je pažbička. Wow. To zní jako kdyby tady byl medvídek. Méďa béďa. Co to kurva? Co se to do prdele děje? Proč jsem tak nahulenej? Tady jsou hadi! No co ty sráči? OK. Ještě by to mohlo být velký nápis velkám, ale tak... Nemůžu mít všechno. Ale hovno, chceme... Svítil. Nabijeme. A jedem. Vezmeme si tuhle pistolku. Cože? Já jsem je zašlápl? Ne! Byli mi kamarádi. Co to kurva? Zdar. Říkám, ho hodil, já to chci vědět. No jasně, tady má. A tam my musíme přesně jít. Takže jdeme. Tak. Rybičky, tam je něco na popkání, ne? Jsme v nějakém sklepě, jo? Nemůžu tě odřezat? OK, nice. Ty vole. S radostí si tady na vás zastřílím. Tak. Majore, nachystejte mi zbraně. Hmm.
Wow. O kurva. Nazdor! Já jsem ho chtěl omráčit. Tak nic, no jedno mi to... O do píče. Panové. Nemůžete na mě tak tvrdě. Já nerad oheň. Bys mohl nějak prolézt tím oknem, co? Počkej, oběhnem to tady. Tady dovnitř. Dáme si lékárničku jako vždy, že jo? Zabijem ho. Vezmem si ty jeho věci. Běžíme pryč. Zabijem ho. Schováme se. V pohodě. Vezmem si jeho věci. Popis práce na zítřek, že jo? Kam vyjdete, ty vole? Kurva! Ty sráč jeden zasranej. Já si připadám jak v Doomovi. Kurva! Jsem chtěl říct, že vymlátím půlku vesnice jak v Doomovi, kurva, ale to prostě nejde. Hold! Někdy musí žít zbraňově. Co je výsračku? Okay. Do píče! Sniper skurvenej zezadu. No zezadu, zepředu. Na to se napijem. OK. Jdem na to. Sojuz! Hehehe. Jdeme na to! Privíjač! Kurva, tam jsou další. A to tam mají do prdele dýchánek? Sráči, ty mě tady budeš mlátit? Ti dám kurva. Drž hubu. Oh shit. Ale jo kurva. Se všechny vymlátím ručně stručně, ani. Kdybych si měl tu ruku rozmrdat. Kurva drát. Mám rád návštěvy, ale v pohodě. Výborně. Přesně to, co jsem chtěl. Oči, to je babomba? Hej, možná vím, kde jsme. Ne, nevím, kde jsme. Jo, vím, kde jsme už. OK. Jsou tu brambory, dáme si brambory. Jo, jsou tu brambory? To asi nebyl brambory, co? To je ono tady jde oběhnout.
on sem dostřelí brokovnici. Jak to ty lidi dělají normálně? Já chci vidět jejich recept střílení brokovnici na 100 metrů. OK, tady je šípka. Se půjčím. Navždy. Kurva. Hej, děláte si prdel? Artiome, zkus někdy trefit. Konečně. OK, dáme si jednoho zhuleníčka. Vyrobíme si dalších 5. A vezmeme si tady tenhle skoup. A nějaký srandné. OK, to asi fungovat nebude. Co to kurva bylo? Serem na ně, vole. Se proběhnu někam do piče. To si pro ty šipky, které mám v tom baráku. Sračky. Děláš si prdele, já jsem ho ještě ani nedotrefil. Bude ode mě 1,5 metru. Wow. Asi špatný den. Došel účet za plyn. To jsem utrefil headu. Počkej, tady někde bylo všude ty šipky. Jo. Tady. Co jsem za něj střelil tak málo? Možná už se despaule. Hezka. Kurva. Což by se mohlo vzdát, jakože. Když už to máte jakože jistý, že jste všichni mrtví. Hehehe. Ty už se zdal? No konečně, to trvalo. Kdyby si kvůli tobě skurvil karmu, tak ti tady do kopu, vole. OK. Máme si jednoho šluka. A... kupneme si nějaký skoupíček, tyjo. Na snajpečku. Hehe, optika 6x. To zní dobře. No i psal na stříhač. OK. Tady by asi nic nemuselo být, typuju si. Pionýr. Kde je pionýr? Musím si zajezdit na pionýrově. Počkej, on bude v tom baráku. Jestli ho teda nepopravili. A tady je šipka. Ne, šipka. Kuk. Spasíba, že spas nás.
No, jsem jakože cizinec trošku odlišný krajinky. Hold Moskva je Moskva. Dobře, v pohodě, já už půjdu. Není čas ztrácet čas. Tady by něco mohlo být, co? Asi hovno. Ne, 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 ne. Do píče! Teď jsem to tady všechno hezky vyvraždil. Musím to proleznout. Proč to zkouší? Já nechápu, proč tohle ještě zkouším. Když vím, že vždycky zemřu. OK. Všichni mrtví. Jo, tak vy ještě budete protestovat. Kurva. Budou protestovat. No jasně. Ještě to by nebyli oni, aby neprotestovali přece. Hetka. Já už si řekl, že nebude protestovat, že jo? Doufám. Nemám na ně nervy. No jasně. Si rozeberu, děkuji. Šefe, proč jsi stoupil tak debilně k tomu stromu? Počkej, tady to proběhneme. Náhodou něco není, protože přece nechceme nic vynechat. Typu si, že ne, ale... Ne, nic tu není. Ufíme. Jdeme pomoct tomu pionírovi. Aby nám hezky zaturoval. A... Ukočíme dílo, protože jakože 30 minut to je solidní darda. Značit ty mě s nimi, jasné. Ok, děkuji, já jdu pryč. Tady asi nic nebude, co? V autobuse. Ani mrtvoli to nejsou. Divný. Bo, jo. To jsem nějaký zabíjel, co? No, jako vždy. OK. A my konečně můžeme jít dál. Mám na tom ten scope? No, jasně, že nemám. Jo. Hold welcome in metro. OK, a tady jak jako? Máme jít dolů? Hold asi jo. Jak jinak, že jo? Ne, nebudeme skákat, v pohodě. Počkej. Tady to určitě někam půjde. Protože vím, kam se máme dostat. Tady má. No jasně, tady má. OK, teď to ještě vybereme a bude konec tohohle prokletého dílu. Ježiši. Zajímá mě jedna věc. Bouchne to. Soudruzi s Texeta. Kdo tohle hru vlastně dělal? Ej, jak se jmenovalo to studio? A4? A3? Prostě nevím, to druzy na to mysleli. Takže super, a já se s vámi určitě loučím. Protože mě jedno jebne z téhle hry.
Takže já se s vámi loučím, určitě dejte like, odběr, hezký komentář, potěšte mě to na straničku v popisku, jako vždy, každý díl a každý skoro stream to říkám, dejte odkaz na tuhle hru. A mnoho, na stránce Keyforiu můžete si koupit i jinou hru s Hamos, zřejmě není tam GTAčko, mě sere, byl by za dobrou cenu. Jo, kdybyste mě chtěli ještě nějak podpořit, na streamu můžete dát donate, stream bude dneska ve 23.00 a měl by být až do 3. Ještě nemáme nic vymysleného, co budeme stejně hrát. Ale já se s váma loučím. A vlastně já tak přemýšlím, proč kecám o streamu, který je dneska, když video stejně vydám až za týden, dva, rok, měsíc, 100 let. OK. Takže já se vám doufám, že se vám video líbilo. Dejte tam ten odběr, like, já budu rád. Děkuji.